které si vyslechnete a potom začne opravdová zábava. Když si zapamatujete alespoň dvě z nich, budeme ohromně spokojení. Ty máš ten seznam, já jsem na tom. Tak, první, strašně důležitá. Zítra ráno je snídaní v 8. Jo, je to dřív než dneska. 8. Bylo pěkně nechutný. Nebo klárky. Ale my kvůli vám budeme stávat ještě dřív. Vy už si to přijdete jenom už. Tak. To je správná reakce. Druhá. Druhá informace se týká jídla a věcí okolo nich. My jsme strašně rádi, že se tady vypořádá taková jako příjemná přátelská atmosféra, kdy všichni patří všem a všechno patří všem. Ale prosím vás, ta kuchyňka, co je u pohádkové komnaty, je pouze naše, do které můžou pouze organizátoři. Je to z důvodu toho, že se tam uložené všechno možné důležité, co je potřeba pro to, aby to tady fungovalo. Takže prosím, pokud chcete si udělat kávu nebo čaj, nahoře je čajovna, máme spoustu mlíka, využívejte mlíko. A spoustu čaje a kávy. Takže si dělejte čaje a kávu v naší čajovně. Čajovkafovně. Tak, to to bylo korektní. A poslední, ty jsi spojila dva do jednoho. Já jsem dobrá. Jsi skvělá. A poslední bod je to, že tady máme dva až tři podle situace lidi, co vás fotí. A natáčí. A natáčí. A tak bychom byli rádi, kdybyste s nima spolupracovali. To znamená, se nastavovali do světla a takovýhle věci. Ne, vážně, jde jenom o to, abyste o tom věděli. Ty fotky nebudou zneužitý, ty fotky jsou pro vás a pro nás na památku. A pokud s tím má někdo problém, tak ty lidi poznáte podle toho, že mají na sobě foťák nebo v ruce kameru a můžete za nima přijít a slušně jim říct, že se nepřejete, abyste byli zaznamenáni. Tak. Takže to je všechno a teď už konečně začne zápas divadelní improvizace na Improtřesku
celý, na váš spolužák je nemocný a nehrál. No? Takže tohle je proces, který vidíte kam tomu zpátky do zákulisí. Pojďme to trošku zlepšit. Byl to koncert, který nebyl úplně špatný a navíc hráli jednu písničku od 13, kterou jste si mohli s nimi zaspívat. Ukazatelem. To znamená potlesk z koncertu, který se vám víceméně líbil. No, pohnulo vás to, znali jste texty, zpěvák zpíval krásně a zpěvačka, která mu dělala vokály, měla velký výstřih. Tak pojďte takovýhle potlesk. Dámy a pánové, závěrečný potlesk, který si pamatujte, protože v tom zůstanete celý večer. Je potlesk, kterým doprovodíte koncert, který vám změnil život. Vy jste přišli a byli jste nějak a teď odcházíte a jste úplně jiný. Chcete zavolat rodičům, chcete zavolat své bývalé dívce a písní. Teď jsem to konečně pochopil, proč jsem se takový potaz necestuji. Zda na plovárnu vydám se.
pohárně, zaléka je to krásné. Jak se vám líbí Filip?
téma, nebo prostředí, nebo něco jiného, co budete konkrétně zadat. My si ho teď zkoušíme, dáme a pane, já se rozdělíme na dvě polovičky, levá a pravá. A tady zleva bych se ptal, nějakou zeleninu mi řekněte. Tykér. Výborně, výborně. Tady zprava mi řekněte nějaký zajímavý předmět, který máte v garáži. Co? Stupáč. Výborně. Výborně. Pojďte na to, James. Dejte mi tady z té strany nějaký ošklivý zlozvy, který člověk může být. Šťourání v nose! A šťourání v zadku! Lízání za... Tak musím z tohohle člověka, od tady tam toho člověka. Tak pojďte mi tady odsaď dát nějakou emoci. Vztek. Hostem je Míša Kukálková.
Paní rozhodčí má dvě... Slečna! Slečna rozhodčí. Prostředí, proto to bojíte. Bože, kavárna. Kavárna.
Baďa. Župa. Teď vám nějak je tu dál. Jeskyně. Tank na prvá. Tak, doufám, že to na vás pro sebe podívat tým Krabín. Sjezdovka. Vojenský lazaret. Obrana automobilů. Výborně, začínáme s obraně automobilů. Co děláte, Remi? Překáš. Svůj život za ní položí. Svůj život za ní položí, Sjezdovka!
učitelé, čekají děti. Jo, konečně! Musíš dále podepřít! Ano, teď vypadám jako šťastný pár. Pro žlutý. Tady bude velika, tíček.
bude říká, jestli musí sami na sebe rýmovat, nebo jestli budou rýmovat spolupráci, ale klíčem v té kategorii je, že se ty jednotlivé repliky na sebe prostě rýmují, to znamená, je to takové ukážší. Tady to je skvěle zbalené. Vadí se. Ono, on poprvý zapleskal. Thank you.
Jsem člen expedice, který jako první našel iglu. Jsem pravá ruka kapitánu. Jsem kapitánka expedice. Jsem zde kamarád Lenny, která má všechno baťo. Jsem majitel chaty, který jsi nevyznal domů, protože uvízl ve Váhanici. Jsem majitelka iglu, která tomu hrdě říká hospoda. Hráči vystoupí, vyberete si jeden předmět a inspirováte.
A po nějakém časovém trvalu, teď to bude přesně 50 vteřin, slečna rozhodčí pískne a vystřídá druhý tým těch stejných pozicích a bude pokračovat v tom stejném příběhu. A takhle se vystřídají... To bude Vojta. Vojta stěžka, takže takhle se vystřídají dvakrát na té scéně. Děkuji od týmu, kapitáně, pojďte si stříhnout do začíná. Kámen, hrušky, papír. Kámen, hrušky, papír. Začínáme. Thank you.
Je to, jak kdybychom byli jednou večná večer. Losování! Losování tady nebude, neprovádí na losování! Co? Možná, že to bylo losování, co ty děl. Potřebuju nějaký dobrý nápad, protože
vykopla, čiru auto, ho tady mám. Dokonalý. Já bych vidí prezentaci. Svak. Tak co říkáte? Můžete nějakého hráče polepší. Hráč má nevyštěstné zásady mimo svou dovinu.
nejinspirativnějšího hráče z každého týmu a předám mu dar. Ano. Tak, já jsem si dělala spoustu poznámek, díky tomu jsem si to tolik neužila, jako kdybych si nedala žádné poznámky. A... Ne, možná radši můj mikrofon. Tak, já jsem měla různé favority po každé improvizaci někoho jiného a u každého z vás mám alespoň jednu inspirativní věc a pak vyberu z každého týmu jednoho, který byl ještě oštěvíček inspirativnější. Pavle, ty se moc líbilo, jak jsi inspiroval svůj Warhol. Ostatní hráči, kteří jsou v publiku i zde, jak jsi pro mě pochopil, že počet hráčů nesouhlasí a je potřeba tam něco udělat a to i poté, že už ten obrázek byl vytvořen. Takže odvaha experimentovat, děkuju. Štěpáne, prosím vás, pěkně, Štěpán pro mě je velkou inspirací, minimálně pro mě jako hráčku, která dnešní zdatně veršuje. Věřím, že opět i pro vás, hráče v publiku, protože buďme odvážní, dovolme si veršovat s takovou jistotou a vervou, jako Štěpán, prosím. Ani prvo nervu, rozhodčí se do vás blází, nebo Štěpán to ustál. Děkuju. Rebeko, Rebeko, prosím, pěkně, zvlášť jako zvlášť obě děvčata Rebeka a Majda, jo? Prosím, vezměme si příklad z jejich fyzické přípravy, schopnost Rebeky skoro, já nevím, 30 vteřin udržet kolegyni, skoro z toho nevypadnout z role. Já myslím, že každý hráč nejen intelektuálně, ale i fyzicky měl posilovat a vědět, že i tento úkol ho můžou čekat, tak a zároveň kolegyně, která na zádi dokáže zpívat, rýmovat, vy jste to možná neviděl, mručela, kňučela, nelíbilo se jak hrajete, opět. Vy se nenecháte rozhodit, vy vůbec máš, že se nenechá rozhodit. To se mi líbí. Zároveň se mi moc líbí, jak jste v záběru nahrál kolegyni Kristýně na tu rozlučku. Ano? Bez vás by ji neudělal. No tak moc je. Taková inspirace, kdy Hanka řekla, vše se vyřeší v poslední písni. Abyste to vyřešila. Opět odvaha a také i pokora před rozhodčí a umění uznat, kdo je tady vůdce. Děkuji. A minimálně mě inspirovala tím, jak dokázala ve dvou případech vyjít z těla to, co se jí dělo v těle, v případě toastru, kdy byla s kolegou, kterým zamrzla, ano. Kolegyně rozhodčí chtěla lásku, dostala lásku a Kristýna to vzala do hry a řekla o rupa svátou větu, vzpomínáte si? Ne, zamrzli jsme a druhá věta, když jste vyšla z těla, kdy jste, byl tam ten prášek, abyste, on vás zestárnul, abyste si okamžitě všimla, že vám přibyla vrázka. Děkuji a to je prosím pěkně. Pravidlo a zahrát si dvě role v jednom, protože mimo jiné na mém taky říká,
říkám pravidla, miluju se v zadě, ale někdy potřeba je porušit, když jste si nevšimli, ale to je v pořádku. Ale to není za porušení pravidla, to je za, prostě za, to dohrát, bylo nutné vám ukázat právě, pak je rozličí, stačí rozličí. Taky není jednoduché. A napsal jsem si příklad, nebudeme nahoru, budeme pěstovat bramboru. Kolega se chytil a bramboru řekl, ano. A takže za nahrávání spoluhráčí, za spolu. Pro případ, že byste skutečně chtěli odejít, je stejně zamčeno.